Vítám vás v dalším videu. Na tomhle videu vám ukážu, jak v Excelu sečíst několik buněk z různých listů. Jinými slovy, buňky, které mají stejnou adresu, například A1, ale po každé z jiného listu. Když se podíváte tady na tenhle ten příklad, tak tady mám tabulky na jednotlivých listech, které mají úplně stejnou strukturu, ale po každé jiná čísla. Jsou to tabulky za jednotlivé měsíce v roce. A já je budu chtít na první list celkem všechny sečíst. To znamená, že tady v té buňce P2 budu chtít mít součet všech buněk B2, ale z těch ostatních listů. Jak to udělat? První možnost, která vás možná napadne, je napsat vzorek zde opravdu sečtu jednotlivé ty konkrétní buňky. Takže bych mohl napsat rovná se název toho prvního listu, kterým bych chtěl začíst, například leden, vykřičník a adresu té buňky, což je samozřejmě B2. Velikost písmen se v Excelu řešit vůbec nemusí, takže klidně můžu napsat malé B. Pak bych napsal plus, pokračoval bych dál tím únorem, takže únor, vykřičník a zase B2. A kdybych to nechtěl takhle celé vypisovat, mohl bych to samozřejmě vyklikat myší, takže bych napsal plus, pak bych přepnul na březen a jakmile přepnu na březen, tak se mi do řádku vzorců, jak vidíte, napíše plus březen vykřičník. A když teď kliknu zase tady na bunku B2, tak i ta se mi vloží do toho vzorce. Pak bych dal zase plus, přepnul bych na Duben a opět bych kliknul na B2. A takhle bych mohl pokračovat dál a dál a dál, až bych došel do prosince. Já ponechám pouze tady ty buňky, abych to nemusel všechno vypisovat. A když dám teď Enter, tak samozřejmě uvidím součet těch prvních čtyř měsíců ledna, února, března a dubna. To není úplně výhodné, protože to je poměrně pracné, tak já dám delete a další možnost, kterou bych mohl použít, jsou takzvané prostorové odkazy, nebo také prostorové funkce či vzorce. Proč prostorové? Protože si představte, že ten list má jakoby dva rozměry, má výšku a šířku, ale když pracujeme s více listy, které jsou jakoby pod sebou, tak vlastně získáme třetí rozměr, hloubku. Také se tomu někdy říká trojrozměrné nebo 3D odkazy. A kdybych chtěl použít třeba ten součet, tak bych mohl právě použít funkci suma, která je prostorová. Tak já si vložím funkci suma, pokud jsem na kartě domů, tak můžu kliknout tady na tohleto tlačítko. Vloží se mi suma a abych tam vložil odkaz na všechny ty listy najednou, tak můžu napsat nejdřív ten první, to znamená leden, vykřičník a mohl bych napsat B2. Ale vy asi víte, že kdybych chtěl sečíst několik buněk třeba z oblasti B2 až B8, tak bych mohl napsat B2 dvojtečka B8. Tím mi to tedy sečetlo všechny buňky od B2 do B8. A úplně stejnou logiku, stejnou dvojtečku můžu použít i pro ty listy. Tak já to tady smažu, ponechám pouze B2, stoupnu si kurzorem za ten leden a za ten leden napíšu dvojtečku a název toho posledního listu, kterým chci končit, což je samozřejmě tady v tom případě prosinec. Pokud to také napíšu, leden dvojitečka prosinec, vykřičník B2, tak mi to sečte všechny buňky B2 od listu leden až po list prosinec. Dám teda Enter a teď už mám ten správný výsledek 599. Nemusím to ale vypisovat, můžu to udělat zase myší, tak já dám ještě Delete, opět vložím funkci suma a teď přepnu na ten první list, kterým chci začít, což zase může být leden, a tady kliknu na tu buňku B2. Všimněte si, že mi to zase v řádku vzorce napíše leden výkřičník B2. Jak to teď udělat, aby za tím lednem měl zase dvojtečka prosinec? Mohl bych teď stisknout a držet klávesu Shift a kliknout na ouško toho listu prosinec. Všimněte si, že se mi vyberou všechny listy od toho ledna až po ten prosinec. No a samozřejmě tady jako ten odkaz se mi dá leden dvojtečka prosinec. Když dám teď Enter, tak mám úplně stejný výsledek jako v předchozím případě, ale tentokrát jsem to teda udělal pomocí myši, nemusel jsem to tedy vypisovat ručně. Samozřejmě, protože struktura těch tabulek je pořád stejná, tak to můžu teď už jednoduše jenom rozkopírovat, dám to tedy doprava a pak třeba dolů. Můžu tady ještě zvolit možnost vyplnit bez formátování a výsledky jsou všude správně. Ale má to jeden problém. Co kdybych nějaký z těch listů, který je mezi lednem a prosincem, řekněme třeba únor, přemístil na jinou pozici, když ho vezmu za to ouško a přemístím ho mimo to rozpětí leden až prosinec. Tak samozřejmě, protože já jsem napsal, že chci se číst buňky od ledna do prosince a ostatní měsíce mezi tím jsem vůbec nezmínil, tak ten odkaz automaticky bere všechny listy, které jsou zkrátka mezi nimi. Pokud ten únor dám mimo, tak už ho to nevezme v úvahu, takže už tady nemám 599, jako předtím v té první buňce, ale už jenom 511. Jak to udělat? aby k tomuhle tomu nedocházelo. Samozřejmě první možnost by byla, že bych si opravdu vyklikal jednotlivé ty buňky, což byla ta první možnost, kterou jsem vám ukazoval. Ale pokud bych chtěl opravdu použít ty prostorové odkazy, tak bych to mohl udělat ještě taky tak, že já teď ten únor samozřejmě vrátím na svoji původní pozici. Mohl bych to udělat tak, že bych uzamknul strukturu listu, aby nebylo povoleno hýbat s těmi listy, přesouvat je na jinou pozici. Tak na kartě revize můžu tady kliknout na zamknout sešit. A když na to kliknu, tak si všimněte, že právě to, co v tom sešitu zamknu, je struktura. Jinými slovy, struktura těch listů. Můžu dát heslo, ale nemusím, já to dám bez hesla, takže dám jenom OK teď nejde s těmi listy dělat vůbec nic, takže je nemůžu právě přesouvat na jinou pozici a když na ně kliknu na to ouško pravým tlačítkem myši, tak vidíte, že to nemůžu ani odstranit, ani přejmenovat, dokonce nemůžu ani vložit žádný další list. Nicméně s buňkami na těch listech můžu pracovat úplně normálně, takže tam můžu úplně cokoliv napsat, můžu to samozřejmě i jakkoliv naformátovat, kdybych chtěl. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že bylo užitečné a pokud ano, tak jako obvykle budu moc rád, když mi dáte like nebo když mi napíšete nějaký komentář. A pokud jste ještě nezačali odebírat můj kanál, tak ho určitě začněte odebírat, protože čím víc odběratelů mám, tím víc mě to motivuje k tomu, abych natáčel další videa.